promiňte, a vy jste to objevili tři? No tak my jsme to objevili tak, že jeden to chytil, druhý prokázal, že tam je vývoj, třetí to... Pardon, jak vývoj? No to znamená, že obešel celou tu rákosinu no. A hledal svlečky... Svlečky, mě budete muset vysvětlit. Když... Já jsem zapomněl o té minulé lekce právě. Hodně věcí. Takhle. Larva žije ve vodě. Ano. V posledním instaru, v posledním stádiu vyleze na nějaký stéblo, praskne na hřbetě a z ní se vylíhne už dospělé skřídly, které uschne a vyletí konat svoji povinnost, to znamená se rozmnožit, najíst se předtím. Tam už tomu rozumím. No. A tomu, to, co zůstane na té trávě, ta vyschlá věcička, tak tomu se říká svlečka. Aha, jako se svlíkla z toho. A v okamžiku, kdy najdete někde svlečku a podle té svlečky taky určíte, co je to za druh, tak můžete jistotou prokázat, že ta váška se tady líhne. To znamená, že to není náhodný zálet. Že tam nepřilítla na chvíli z Rakouska, ale nevrací. Takže když ji chytíte, tak je to málo. Aha, čili, no dobře, a prosím vás, to znamená, vy jste se tam ale vypravili se podívat, jak to tam vypadá, ne, s váškama? My se tam byli jenom tak vlastně bomrknout a původně jsme chytali úplně jiný zvířata. Jo? Hmm. Vy děláte ještě do něčeho jiného? Ne, úplně jiný druhy vážek, takhle. Je jiný druhy. My tomu říkáme tak familiárně jako zvířata. No tak je to zvíře, to je pravda. My se tady můžeme podívat na další vážky ještě, protože když jste tady, podívejte, tak no. Tohle, to, ono to vypadá jako taková přenosná reprosoustava, ale no. To je hlava přitom, že? To je hlava. To je hlava. Prosím vás, byl byste schopni říct, jaký má výraz tahle vážka? Jako je naštvaná, nebo je to neutrální, nebo... Já bych ji tak odhadoval na to, že se pozorně dívá, jestli náhodou někde neproletí něco, co by stálo za to uchvátit a sežrat. Jo. Hmm. A jaký druh to je? To by... Máte tušení? Tohle to je Calopteryx určitě. To je Calopteryx? Mhm. To je rod. A buď je to Calopteryx splendens, nebo je to Calopteryx virgo. Samec je to rozhodně. Jak to víte? No, protože je modrý. Samice jsou zelený. No, tak to se pozná dobře. No. Takže u nás je to motýlice, ale já bych si podle té barvy typnul spíš, že to je motýlice lesklá, než motýlice obecná, to je taková zelenější ještě. Aha, no a tohle? Prosím. Tohle je Platyk nemis penipes. Podívejme na něj. Tohle je šidelko brvonohé, skoro bych si typnul, že to je samice. A brvonohé, Platyk nemis poznáte vždycky podle toho, že má rozšířený týbie, to jsou holeně. To znamená tyhle ty části... Má no, široký, a, placatý pardon, a to má každý platyk. Ona má nožku, kde? Jako tuhle část vím, ale jako tohle? To je stehno. To je stehno? Ano. Aha. A že ho má hned pod krkem? No tak, ona má tak jako malou kyčele i tu trošku zádic. To je divný mít stehna u krku, ne? No, tak, no. Má no, tak, krátký troupek. No. Čili tohle je stehno a tohle, tohle je jakoby lítko. To je lítko. Uh-huh. Aha. A většina vážek má to lítko tenký, ale Platyk nemis ho má tak jako sploštělý. No, máme další, podívejte. Tohle je Sympetrum. Já v tomhle vám jako neporadím. Ale tak já teď hraju hru jako s nějakým případným fešákem, který to ví. Takže tohle, je, myslím, že to je váška rudá Sympetrum sanguinum, protože nemá žluto-černě pruhované nohy. A jak si pamatujete ty názvy? Mě to tak nějak zapadá, mě to tak baví, že mi to zapadá do té hlavy jako samo. A pořád si je pamatujete, nevypadávají vám nějak? Některý jsem tam, ale jo, málo. To mě spíš nový a nový, jako nabaluju. Hele, zase repráčky. Tohle je Platyk, to je to, co tam bylo už předtím, jak jsme si ukazovali ty týbie a ty kyčle a ty stehna, tak tohle je samice. Aha, tak tohle samice od tamtoho. Uh-huh. A prosím vás, tohle je oko? Ne. Ale teď konečně a co jako... to je? To je jako ozdoba? Nebo tak tohle je hlava. Tohle je hlava. Ona letí jako sem. Ona sedí a kouká se na nás. No dobře, a kdyby jako... Tak by vypadala tak by letěla. No. A tohle to... Tohle to jsou oči. Tohle jsou oči? Tohle jsou oči. Já myslím, že to má jako muziku, když letí, tak... Tohle jsou oči. Přišel nějaký chlápek jednou, který přišel s tím a napsal Alešovi, mýmu kolegovi, že si je téměř jist, že váška neslyší, protože se připlížil k vášce ze zadu, tlesknul a ona neuletěla. Neuletěla. Takže ji nevyplašil tlesknutím, z čehož usoudil, že neslyší. A ku podivu váška ani, že by měla nějaký boltce, nemá, takže s tou hudbou to nebude. Nebude, jo, tak ona nebude. No a tohle to je teda pusa, jo? To je přední pysk, labium. Přední pysk, tím žere co?
takový ty malý. Ne, tak Lipe, už jste takovej štítek, ona ho má tak jako před pusou a předpokládám, že si tím jakoby přidržuje tu kořist, aby nevypadla. A kořist jsou co, nějaký mušky malý? Mušky. Mušky. No, tady má fousky takový. Hmm. No a tohle jsou tykadla to teda. Jsou tykadla. Ale co je to ve prostřed? Tohle. No to právě mě normálně tak mají tři. Jako. Ještě dvě jsou takhle vzadu, takový tak ty hrbolky. Tohle jo. Zatím jsou ještě takový tyhle hrbolky. Ano, ano. Ale co to je úplně přesně, nevím. No třeba je to jenom ozdobička. Co ne? Se týče hmyzu, tak tam většina věcí je funkčních. No ale vy sám fotíte, že jo? Vážně, no. Měl jste výstavu dokonce. No. Podívejte. No a je po vás jedna pojmenovaná, no, že jo? To byla podobná, jako je tato, ta poslední. A to je něco, jako když po vás pojmenují planetu, tak... Ne, to je menší. To je 5700 druhů. To je taková. A ještě navíc hmyz. To no. Si můžete, to myslím, že jsou i weby, že si to můžete zaplatit. Přispějete výzkumníkovi na cestu a bude se to jmenovat Ginakanta Krausi a bye bye Blackbird. Kdybyste to, chtěli. To je ale dobrý. No. A já bych chtěl přejmenovat třeba osu. Když se někomu podaří... Že by to byla žlutá krauzovka. To by šlo? Vespa Krausi, to by šlo? A ono se to všechno používá, ta terminologie z latiny, jako, nebo? Latina a řečtina, většinou, ale teď už je tam spousta jiných slov, většinou geografický názvy nebo nějaký jména, takže jsou to takový hybridy různý, že se to jmenuje Chaoi, jako podle nějakého čínského naležiště, nebo Bartaj podle nějakého mezulána. Ale aha, dřív bylo striktně, se to dělalo z latiny, řečtiny, takový zkomoleniny. Takže jedna třeba naše vážka se jmenuje Leucorhynia albifrons, což vlastně znamená bělonoska, běločela, když se to přeloží celý. Leukos je řecky bílá, rhinos je řecky nos a album je bílá latinská. Já jsem malinko utáhnej. Frons je čelo, sorry. Ne, protože to je řečtina, no, latina, je. Ještě ty názvy, no, ještě ten hmyz a na mě toho je hodně. Chápu, už. Ale začal ne, jste ale, ne, ale vy jste od té doby se ohromně vypracoval. A vy to dokonce studujete, vy teď studujete nějakou ekologii, že jo? No, taký obor ekologický. Aplikovanou ekologii, která úplně ty vážky jako nezabírá no, zatím, tak na vážky že to asi není dojde obor jednou. Ale obor to jako je váškologie nebo něco takového? Odonatologie existuje, ale jo. To už je vlastně spíš taková doktorantská záležitost. Tohle to je obecně nic. A vy studujete teda aplikovanou ekologii? Uh-huh. Jo? Takže až to vystudujete, tak budete? Tak budu BC. BC? BC, jakože aplikovaný ekolog, což vlastně pro mě v podstatě, nevím, jestli bude něco znamenat, že bych šel někam na úřad a tam aplikoval, to asi nedám, ale no, bude fajn to jako vědět. Vy byste mohl chtít, aby aplikovali ekologii, kterou jim navrhnete. To bych mohl. Ale tam ty úřady, znáte to, že jo? To jako ty všechny ekologické opatření, to je vždycky strašných formulářů, žádostí, povolení, to je jeden z ohromných problémů. Tak to chodí. To je no, ve všem tak. No. Musí to tak být. A musí vám to schválit povodí, musí. Pohoří, polesí. No, polesí. A je zajímavý, jak tam to najednou strašně funguje, že to vypadá, že ta příroda si tak žije a jakmile vám patří kus něčeho, tak už za váma jezdí a říkají, musíte, a je tam kůrovec a já nevím co všecko. A začne ohromná buzeračka teda. No jo, tak když je to navázaný na státní, to znamená na veřejný, no. Jakmile máte veřejný v sousedství a vaše je někde soukromý, tak byste teoreticky měl zařídit, aby váš soukromý management nějakým způsobem nepoškodil ten veřejný, to má logiku. No, to by, no, my jsme malinko a... poškodili veřejný tamhle s Davidem, jsme si spletli lesek a vykáceli jsme státní, no. Ale, no, to jsme platili. Pokutěnka, ne, no, pokutěnka ne, no, oni nám to naučtovali. Ale čistička třeba, zažil jste to někdy jako aplikovaný ekolog? Čističku odpadních vod? No. Já jsem tam dělal na Gimplu, na letní aktivitě jsem titroval nějaký dusečnany. No ne, ale když si o ní požádáte, že to chcete k baráku, co začne? To je složitější. No to je, jakož to je lepší to pouštět opravdu. Jako... Myslíte? No ne, to je hrozný, že jo? Tak povodí, schaty, pohoří právě a hydrolog a jak byste to chtěl dělat jinak? Hlava no hlava. Ať to vymyslejí, takže to teda, oni všechno schromáždějí, vy podáte tu žádost, oni dodají ty odborníky, ne, že vy si musíte všechny schánět sám. No oni zařídějí, aby ty termíny byly jiný než ty, co jsou, vy požádáte o čističku a dostanou jí děti, že jo? To povolení. Dejte mi 2 roky, já na to vlítnu. Jo, vlítnete no. Na to. No a prosím vás, a teď to poslední je hudba. Je, ne, to ne, dneska, no muzikál o váškách, že jo. To by byla nezvážná. Proč? To by nešlo. Tak možná jeden veršík, jedno nějaký kuku, ale celou desku, já a vášky. Ne, ne.
No šlo by to tak, je to divný trošku, ale... Ale ne, já myslel muzikál udělat takový, že byste ho napsal po váškách. Vy byste tam mohl mít nějakého hlavního čmeláka nebo něco. Nějakého takového zoufalce, který ho všichni odstrkovali v dětství? No jako, ale jakoby. Pak se ukáže, že má výborný ty kusadla. A nebo nos vlastně. Křídla nádherný. Na to na všechno. No. Objevil by spoustu nových druhů. A že to je šídlo jako dělo teda. A lidstvo by mu poděkovalo. A dokonce by to mohla být ta vaše po vás pojmenovaná. No. Čili byste mohl dát do programu, že to vychází ze skutečnosti. Že bych se domluvil s Elánama, aby mi napsali nějakou břestnější hudbu k tomu. No, ale... Já bych tam jenom hrál. No ne, ale výhoda by byla, vy byste tomu tak rozuměl, že by vám do toho nemohl nikdo mluvit. Vy byste mohl říkat, takhle se váška nechová, takhle nelítá, takhle nespívá, takhle netančí. No, jo, to nevyjadřuje ten pohyb tý váš. To je jako pravda, no, ale vemte si, že vy jste byl z tohohle tématu stahanej asi tak za 4,5 minuty, takže ještě... Ne, já byl stahanej, jste na mě chrčel ty latinský názvy. To by obsahovalo jenom to samozřejmě, takový muzik. Nehle, aby to byl velký latinský sbor, který by dělal jenom ty druhy, už to slyším. Já, abyste věděl, proč se ptám, vy to nevíte, já tady dělám ten pořad, tady kecám, ale já tady mám pořád, ve stole pořád, když mám chvilku volna, tak já tady mám vášky. Jasně, no. A... Já když mám chvilku volna, tak si je prohlížím, zasněně. Jo. Víte, já jsem takovej plachej váš kolok. Jako, jo? No takovej plachej, protože já... najíždí jako. Já, no najíždí a já jsem nepokročil. Já za těch 9 let furt jenom čumím do těch vitrínek. Rozumím. Teď ty nápisy už dneska nepřečtu, co jsou na těch, u těch vážek. Já vám to takhle ukážu, aby to viděli taky lidi. To tady mám takhle. No. A... Tohle jsou ty slečky, mimochodem. No vidíte, leta to mám a nevím to, no. Teď už přiřadíte si krásně teď. No a znáte všechny teda? A jo, v zásadě jo. A tady taky všechny. Tam je, jedna tam je poraněná. Jo. Ona bzučí A? Ona bzučí A. Samička? Samička hladového komára bzučí A. A když je nažraná, kde po to níž? To nebo? Úplně nevím, když je nažraná, tak většinou klade, anebo tak je ticho. Se páří. Tak je jakoby ticho. Tak ale je ticho. Samička a bzučí A. Sameček? Sameček nebzučí. Sameček sedí na květu a dává nektar v klidu, jo. Počká, až zaslechne bzuk. Myslím, že kdybyste si vzal ladičku normálně, cinknul no. si Ačko a postavil to někam někde, tak to bude ty samce přitahovat, protože no, to je atraktant. To by se mohlo využít právě při tom odpuzování, že by je to lákalo ven, že bych bzučel venku před barákem. A nebo se to dělá v obráceně, že vlastně celý prostor zahltíte tak intenzivním Ačkem, že žádný ten samec nenajde ten směr. To znamená, že bude úplně popletený, protože ty samice budou jakoby všude a nikde. A já ho měl jako takovýho darmožrouta, že mě saje a jde do... A on mě chudák dá injekci vlastně, nebo ošetří mě, pak si malinko vezme Cucné, brouček, a... je to samička. Nejhorší přenese nějakou hnusnou chorobu, ale jinak... No to mi tam dá s tím s tou anestezí. A tady trochu žloutenky na vzpomínku a... Přesně. Pavura na květy. No ale, a třeba v mouchách se vyznáte taky? Moc ne. Ne? Proč ne? Mě tak... mouchy zase hrozně zajímají taky. Moucha má třeba, to je docela dobrý na moucha, že moucha má na spodních tlapkách má receptory na cukr. No. Takže moucha, když šlápne na něco sladkého, tak se jí okamžitě vysune sosák a začne luxovat. Takovým tím jo. lízavě. Ale oni často svým. Dělá takhle těma. A já si říkám... Bacily mi dává. Konečně. No, nedělá takový, tady máš žloutenku, tyfus, tak. A nebo, to bylo hovno, teď je tvoje. No. A tam je zajímavý, že já mám plácačku. No. A... teď je strašně zajímavý, jak někdy trefím, někdy ne. Nemáte na to nějaký recept, jako abych to zefektivnil? Obrovská plácačka. Jako buho. No, taková jako... A ženě řeknu, promiň, ale byla ta moucha. Chce to kus, no. No to, ne, ale ono, oni taky dělají. Ona dělá, že mě jako nevidí a jenom napřáhnu, tak už letí, čili ona mě šmíruje, já taky dělám, že ji nevidím, no, jasně. Ale mám v ruce plásačku a oba se chvějeme a pak
to tam napadá. A mě strašně poníží, když netrefím, protože ona taky se ještě... Taky to nemám rád. A ona se ještě rozebzučí. No, ale tohle je takový problém toho hmyzu. Na to není řešení, že by byla aspoň sticha. Ta moucha nebo i ten komar to je šílený, si lehnete všude, klid, ticho, tma, ale no. Nejde to, jako mohlo by někdo přemluvit, aby... Ne, jako... že by se něco použil nějaký přípravek na oněmění jako hmyzu. Nebo špunty do uší. A nebo špunty do uší, jo. Ne, ale já bych to řešil přírodou, já jsem si myslel, že třeba máte nějaký recept, ty vášky, to by bylo dobrý, ale kolik bych tam musel mít vážek třeba na takového komára jednoho? Tak já nevím, na jednoho komára by jedna stačila pravděpodobně. No dobře, ale znáte to, ona selže, takže s rezervou. Tři. A když by tam byl, tak ona by po něm šláhne, když začne bzučet? No myslím, že váška neslyší, takže musela by ho vidět. Jo, ona ne, no a jak ho v noci vidět. Uvidí. Jo, takže já budu mít na hlavě vášku, hele, komára. A ještě budete spát ve světle. A ještě budu svítit, abys viděla broučku, až přiletí. No. Jo, a on přiletí a ona se bude stydět, že to je divný, že ho tam neviděla předtím. No. Ona selže určitě taky určitě. Někdy. Odletí jinam. Cože? Odletí jinam studem. No, no, no. A strachy, že byste se jí pomstil, prchlivá povaha vyběhne na ní. A... Ne, takže, no ale nějaký takovej vyloženě živočich, který by šel po komárech jako takový, kromě vášky ještě? Tak většina mizožravých ptáků jde po komárech. No pták, já vím, no, mít doma ptáky kvůli tomu je divný, ne? Já to nemám rád, když mě tam vlítne pták. Domů? No, já. Na chalupě mě párka vlítnu, ale já hned vylítnu z baráku. A teď on tam třepotá, to je hrozný, že jo? Třepotání je hrozný. No, volá, taková hysterie je to. A vy hned, ježišmarja, teď já nevíte, hned, za co ho chytit. Já už se říkám, mám tam ptáka, člověče. No. A on hned vypráví, kdo tam měl, on říkám, to mě jedno, a jo, vyndat tohle, toho. A co udělá soused? To nevím, já tam nikdy s ním nebyl. Deku, tmu. Co? Deku, tmu, baterku. Nevím. Brakovnici. Nevím. Hm? To nevím, ale tak, a pak je ještě horší kuna, ale to už není váš obor, že? Ne, kuna, ne. Kuna to už je na vás velký, ne? Tak spíš takový, je to tak, nevím, no, kuna, no. Kuna. Já bych byl spíš nadšený, jako vidět kunu v baráku. Vy jste byl, jo? Vběhla no, do sechnice. To je dobře, že jste to tady řekl, tak oni vám lidi pošlou. Ne, nemusela by žít na půdě. Ale bavili jsme se o tom, že by mi tam vlítla. Jako do bytu. No. No, ona když někam vlítne, ona k tomu přilne. Jako. To není jako váška, hele. To je kuna, to je šelma, že jo? A ta no, pobyde jo. A hned tam dělá svinčík. A ještě nebyde. Jako... Mladý hned, to jako žijete hned ve velké rodině, no. A takhle vy nějaký zvířat máte doma? Rybky jenom. Rybky jenom. Mm. To je blízko, ale vlastně váška. No, úplně ne, ale je to blízko k tomu, že se o to člověk nemusí zase tak jako... Můžu odjet na šňůru. No to je pravda. Ale musím... Na... Ale zase měli, že ty... No takhle, to jste tam jako malinko nabrala takový zvláštní, možná některý věci ne, máte pocit, v rámci té vyrovnanosti. To mě nikdy nenapadlo, že pro ženu může být pak bude nikdo zajímavý, že umí držet rytmus, že jo? Jsem z toho otřesenej na chvíli. Koukám na našeho bubeníka, no. Ale... Tak vy jste tam byla jak dlouho? Rok? Já jsem tam takhle rok žila, pak jsem se sem, tak jsem teda se potom odstěhovala zpátky do Čech. Tady jsem teda zjistila, že čekám to miminko, tak jsem se zase odstěhovala zpátky. A... Vy jste to zjistila po návratu? Zjistila? No. Aha. My jsme se znali krátce. Krátce. Takže... A, takže jsem se vrátila a tak jsem pak teda zavolala, on říkal, tak přijeď. A no, tak jsem přijela hezký, no. A tam jsem potom byla rok a půl ještě vlastně nastálo, porodila jsem tam tu naši Haničku
A pak to jsem taky bylo stejný jako tady, porodnice. No to myslím, že co jsem slyšela, že to je úplně jiný. Jo. No, asi lepší teda, myslím, podle toho, co jsem slyšela tam. No. Takhle, já zase jsem, jestli to nedělají figlů někde nebo tak, ne. Ne, to jsou Eskimáci, to je v Grónsku až potom. No, já myslel, ale tam figlů, tam ne. Oni tak žijou, ty tradiční islandský domky vlastně vypadají, že jsou jako v zemi. Že oni vlastně, jak tam není to dřevo a že nepálej si cihly a tak, takže vlastně to vždycky tak jako zakutali trošku pod zem a tu střechu jako utěsnili travou a... No tam je, že tam takový, je kamení takže hlavně. Takže iglu ne, to už je potom, to je ještě nejvíc. Ale tam jako z hlediska přírodního, pokud je o rostliny... Je ta láva hlavně, no. Tam je láva. Láva, pak takový nízký stromy, to je ten vtip, že jo, jak co udělat, když se ztratíte v islandském lese. No. Co? Postavit se. No ne, ale a to třeba, to je krásný, když takhle člověk přijede a je tam jako turista na 14 dní, a když tam pak bych byl, tak mě by to trápilo trošku, že tam není ta příroda taková ta bujnější. No mně se taky zasteskne občas, no. Ale tady se mi zasteskne po té čistotě a potom vlastně fakt jako nekonečným prostoru, kde opravdu se vám může stát, že nepotkáte živáčka. Teda bylo to tak. Teď už tak není, protože tam jezdí strašně turistů, tak teď už je to takový zase. A tam byla přece ohromná krize. Taky byla, no. 2008. No. Co oni říkají, Islanděni? Že to není už. Že už je to dobrý, jo? No. A to byla ale ohromná. Je pořád. Oni si zase zvolili tu stejnou vládu, co je tak... No tak vláda, říkám, jsme si podobní. Oni za to mohli hlavně banky. Ale... No a ty si zvolili znova, zase tyhle tu partu. Tu znova, jo. No ale vy hrajete v Česku, takže když máte práci, tak jste tady, ano. Pak jedete s holčičkou tam. Ano. A partner sem taky jezdí? Ten jezdí, ano, tak vždycky jak jednou za měsíc a půl. Jo, prodlužuje se to, jo. No jak jsou peníze spíš, tak. Jo. A on taky tam pracuje, že jo, takže to. A jak se mu to líbí tady? Tak. No. Jak smrká. Nesmrká. Ne? Ne, ale tak jako líbí se, tak myslím, že na těch 14 dní, že to jako líbí. Jo, no. Tak to je pro něj ale zajímavý. Ale žít asi tady jako... No tak je zvyklý tam, že jo. No a taky ta jazyková bariéra, ta angličtina tady ještě pořád není v té společnosti. Není, tak není, jako no, často my to držíme, je... co to jde tady. Co, no. To bráníme. Bráníme to. No. Protože jinak o ten jazyk, tak jsme bojovali za ten jazyk, aby jsme ho teďko ztratili, jako no tak to ne. My některý to tady držíme zuby nechty. No, ale, takže vy budete takhle pendlovat pořád, nebo jak to bude? To asi nemůžeme, no, tak jak Hanička musí začít chodit někde do školy, tak to se bude muset rozhodnout, no. No, a to bude klíčový, kam začne chodit do školy, no. Že jo? No. Já bych asi, no, tak ten Island, já myslím, že ten styl té výchovy mi třeba líbí, že tam je víc jako mužů vůbec ve školství. Jo. I ve školkách jako prostě hodně, jo. Jako, že učitelů, to je fakt tak jako mužů. Učitelů a je to i vlastně na tým... Je to, a myslím, že pak v té společnosti je to prostě znát, no. A je taky bezpečný, ale pak zase, až bude větší, tak bych byla radši tady, aby byla, protože zase ten, pro mě třeba ten kulturní a historický kontext je vlastně stěžejní a myslím si, že když tam člověk vyrůstá, tak z toho taky může hodně těžit. Takže vy tady chystáte nějaký projekt, že ano, jo? Ano, tím se mi to tak jako propojuje, ano. No, a to je podle nějakého islandského autora, ne? Ano, to je podle, jmenuje se Sion. A, Sion, to bych řekl. No. Sion. On je tam Sion, že jo? Sion se to píše, ano. On takový slavnej jejich. Slavnej, no, on spolupracuje i s Björk. A podílel se na textech k Tanci v temnotách. Mm-hmm. A vlastně za tenhle román, který my adaptujeme na jeviště, dostal Severskou cenu literární rady, nebo teď to neříkám asi úplně přesně, to se omlouvám. A jmenuje se to Skuka Baldur, v češtině to bylo přeložené jako Syn stínu. Oni mají teda ty názvy někdy takový depresivní. No, Syn stínu je ještě docela dobrý, ale pak jsou takový ty, znáte to, ty některé názvy, to si člověk přečte. Chudí lidé třeba. Chudí lidé, no taky, a takový dítě bez otce a tak vždycky. To jenom přečtu a hned si říkám, a ještě zima, to nebudu, no. Nebo je to tak tma, a zima. A taky řeknu, že psohlavci. No, psohlavci, ale grace proti tomu. Ale ten název, psohlavci. No, to je zavádějící, to je žertík, že jo, vlastně. Psohlavci, no. To malovali na vrata, tím to bylo všechno, ale jinak, prosím vás, ten severská kultura taková je, že jo? No je, no, taková nesmlouvová. No. Teď nevíte, to je ženská nebo díra, jako opravdu, bude to,
takový truchlivý, v jiném časoprostoru, oni mají jiný časoprostor. No. A je to tam i tak cítit, když tam jste? Je, no. Jako, že sedějí doma, jenom tak hledějí z okna, jak jde čas. Kaj, podívej, už je zase úterý. No, tak Kropak asi takový... zemřel. No v těch údolích možná vyloženě, když jako v zimě ovce, že jo, nemoc nejsou a tak, tak asi jo, dál. Jako, že v údolích jsou veselější? Je to hodně jinak. Ne, že jsou takovýhle právě, že mají čas na to takhle. No, to ve městě jsou hodně, oni jsou taky hodně jako pracovitý a taky na to uživit se. Každý má tak 2-3 práce, moc času nemají na to. Ne, to vím, to o tom nepochybuju, ale ta jejich zvláštní... Je to takový zadumaný. No. Zadumaný a smutný. No, oni jsou zase veselý dost, myslím. No to právě nechápu z čeho. No musím, možná to je instinkt nějaký k přežití, jo, že kdyby do sebe se ponořili, tak... Jo. No ale tak pro vás je to určitě ohromné poznání a obohacení, ne, v rámci té práce. Určitě. Tady budete brzy považovaná za takovou specialistku přes islám, jak je u nás zvykem. Když tam ano, někdo je jednou pravda, byl, tak vím, no. Na islám, prosím tě, tak to ti zahofuju. Ale ne, to mě už lidi píšou, který neznám, že jako my jedem, nemáme peníze, mohli bychom u vás přespat. Jako na Islandu? No. A nemáte rádu na někoho, že by levně, tady říkám, tady není nic, levně neexistuje. No tak to, tam hrozně Češi držej při sobě v téhle fázi. Hlavně ty, co vyrážejí teda. No ty jo, no. Ale, a co, ještě prosím vás, třeba z hlediska oblíkání na to, tak to je stejný asi, ne? Jako myslím, že si můžete koupit to, co potřebujete? No, určitě, no. Jo. Jako, není to jiná móda nebo jiný diktát? No je to takový víc uvolněnější, myslím. Uvolněnější? No něco třeba jako Londýn, Berlín, Kodaň, New York. Takže myslím, že ty lidi mají vkus lepší než tady teda. Já jsem si právě říkal, když říkáte, no jako Londýn, a kam to jako dáváte proti naší Praze? Ano. Co byste tady doporučila, pokud jde o oblíkání? Máte nějaký Čechům. Připomínky? No Češkám třeba hlavně. No tak přestavno Češi jsou ztracený, ty bokový džíny. To, co? Ty bokový džíny tady všichni nosí. No to je džíny. Sezóna taková, to pak přejde. A to už sezóna tady 20 let taková. Jo, to se ani nevšim. Tak vždycky si pak sednou a všechno tak jde ven. Jo, tohle to jsem si všiml, jak jim to vyjede, no. Tak to bych doporučila. Teda změnit nějak, měnit, no. Jo. A co ještě byste změnila? No nějak tak víc jako se nebát, no, jako nepodlíhat těm jako nějakým jako stereotypům toho, jakože a to už je moc, a to bych neměla. Taky holka, když se krásně oblíkne a to, tak, že ho kluci už hnedka mají jako, ježiš, ty se zase vymodila, jako to jdeš někoho zbalit. A že tak jako se to, aby řekli, jako kretenci nějaký, to. Ale normální chlap, jenom zbystří, že jo, mlčky. No. A nějaký základní rozdíl mezi mužem jste taky vypozorovala? Jako kromě toho, co už jste zmínila? Islandskýma. Mm. Jako v rámci galantnosti třeba. Češi jsou pověstní svou galantnost. No ne, to každá myslím, žena že tomu to rozumí, tak... to neumí pojmout, ale... To je tak na stejno asi. Jo? Hmm. Jako... Čili... V té galantnosti pověstní. Galantnosti. No, je to tak. A bylo by něco, co byste naopak teda dovezla vy do Islandu odsud? Kromě teda potravin, jako je chleba a podobně. No, jako odsud, no ten kontext historicko-kulturní, no, ale to úplně a to jako, nejde. No, to se nedá dovíst, no, to se musí jako tak nějak zdědit. My to taky jsme zdědili, tak mám pocit omylem, jako. Že to tady sice je, ale tak na to národu to nějak úplně zná taky není. No, dobře, ale my se k tomu hrdě hlásíme a to jo. Je to naše. Tam jsme si taky podobní, oni se ke všem taky tak hrdě hlásí a přitom... A těch původních jako Islanďanů vlastně moc nemůže být, že jo? Těch úplně... No to byly ty Norové, to byly ty první záborci, pak tam bylo, že několik těch různých jako epidemí, hladomorů, tak to tak... Pak tam byly Dánové, ale ty tam, myslím, moc být nechtěli, ty dokonce v jistou dobu zvažovali, že ten ostrah prostě už nechají vysídlit a že všechny odvezou, že tam prostě hlad, bída, jako hrůza. Problémy. No, a pak přišla ta americká armáda, ta tam v tom tak jako zavětřila, to jsou tam ty historky o tom, že když ty Američani přišli do té hospody, tak tam To je, proč já jsem tady chtěl, prostě, aby jsme tu měli radar, že? No. To by tady vožilo takhle. No, a tam, že jo, ty holky prostě, že jo, tam prostě rock and roll a prostě kluci, co uměli jako se chovat a prostě znali svět a vedle tam... Tím se to tam, myslím, tak jako obohatilo, no. A dočetl jsem se, že ženy potřebují vyšší i kvůli těm vajíčkům a tak.
asi no. Můj manžel bez ohledu na to, že už vajíčka nakladli, pořád potřebujou jako... Jak ty komáři, že jo? To je něco no, jako no. Ty vášky. Jak, vášky taky potřebují teplo, ne? Potřebujou. Taky. No. Na Islandu nejsou žádný nejsou. Vášky. Tam nejsou žádný. Tam není skoro medvědi, žádný, ne? Žádný. Taky ne. Ne. No ten přijede na tý kře, tak ho rovnou zastřelej. A vášky... Jako bílej, když jede. No, už jede a už... A oni už no. Pojď, jo. Ale no. Tak musíte mít určitě nějaký takový základní, je tam ještě nějaká výrazná odlišnost, ne? Co byste tak jako považovala za... No oni paradoxně vlastně to, jak jsou jako podle mě vlastně, se řekne tak, jako jsou úplně jiný, že jo, my tady jsme jako uprostřed Evropy a neustále žijeme v tom kontextu a furt jsme ano, tak jako vlášený zprava doleva, nahoru doleva. Ano, ano, velký sousedi a tak. No. A tam se říká tak ostrov a teď si tak rozhodu to, ale vlastně ten určitý jako ta mentalita, je strašně podobná. Tam je třeba jedna z nejoblíbenějších, nejpopulárnějších knížek je Švejk. Jo. No. A mají třeba stejný styl humoru, jako máme my. Opravdu. Tak všechno si to tak jako zcizit a moc se jako nezadat. Jo. No. A takový ty věci třeba v rámci společenského chování, to je jiný než tady? Třeba je tam nějaká zvyklost, která no třeba, je výrazně jiná? Třeba hrozně jako hulvácký je smrkat. Smrkat no, je prasárna smrkat, tam. No, takže to vždycky můj, když manžel sem přijede, říká, no to je strašně furt co smrkáte, mi tady děláte, prostě. Prasáci? Teď si to jako, a ještě si to schováte. A oni tak jako... A oni teda zlozile... A já zase, no ale promiň, a ale... Polkne. Tak, a to si to taky schováváš, že jo? No ne, no ale co oni s tím dělá, oni to tahají zpátky jako? Dobře, no ale tak ono, oni tam v rámci tý zimy, jim to zmrzne fakt, někde uprostřed, ale... Ale není tam zase tak ta poluce, jak tady, že jo, ono to není tak znečištění, takže padat tam člověk zase tak jako nemá tendenci. Nemá problém, že natáhne i nějaký tady syrovodík a tohle. Ne, ne, že tak neteče z toho nosu, jako tady v Čechách. No tak je to přizmrzlý všechno, že jo. To se uvolní až doma. Doma se vysmrká, jak co hrdlo ráčí, ne? To pak v tý sprše, to tam to jde, no. No a dobře, to je strašně zajímavý. Já když je někdo v takovéhle zemi, tak mě to vždycky fascinuje pak to poslouchat. Ve všech směrech. No tak vy jste tady měla teď hezký role, že jo? Krásný, no, jsem měla štěstí. Teď. No a předtím, když jste byla v Ústí, tak... To jsem taky měla štěstí. V divadle. Mm-hmm. No ale přesto se z ničeho nic vyrazila na rok na Island. Tak ty životní potřeby jsou taky důležitý. A co byla ta hlavní potřeba? Tak já vy jste řekla odjet trošku no, bocu? Tak jako bylo mi 30 a nejednou jsem tak jako měla pocit, že tak jako už jako furt to divadlo a to Ústí a já jsem teda předtím byla ve Švandově divadle v angažmá, od tam teď jsem odešla do Ústí, tak možná, že jste takový furt na ten sever, nahoru někam. No tak jste to dotáhla, pokud je o sever dost daleko. Už skoro úplně, no. Už to vám tam moc nezbývá a dá se čekat, že byste se mohla objevit na severním pólu v nějaký komorní komedii. V iglu, také iglové drama, co bytové drama. A co by říkali drama. Českému divadlu na Islandu, kdyby tam bylo? Co myslíte? Tak záleží, jako který tam přijelo, asi, že? Ale tak jako česká kultura má na Islandu dobrý jméno, takže myslím, jo. Že by to určitě vítali a my třeba se tam setkáváme vyloženě s dobrým ohlasem vlastně v rámci toho spolupráce na tom projektu. Jo. No, jakože Čechy znají, no spousta jich tady taky studuje na FAMU, teď uh-huh. Na DAMU je jich hodně, no. Na DAMU studio? Taky, no. Scénografii. A vy studujete nějaký ty management? Já jsem, řízení? Ano, do Plzně jsem chodila na rok na art management. Na art management. Abych si tak jako právě kvůli tomu, abych si pak byla schopná třeba podat žádost na nějaký projekt, kterou teda tuhle tu žádost, to byla velká, to jsem nevypracovávala já, to jsem jenom přišla s nějakou ideou, ale aby se tak člověk jako v tom měl zorientovat, tak se nějak o sebe líp jako postarat. Tak jsem chodila na art management, abych si tak jako ujasnila, co to jako znamená. A teď mám ještě takový další studijní ambice. No. A jaký? No já bych chtěla na doktoranda, na DAMU. A potom? Pak na tom Islandu třeba. Doktoranda? To asi, no to bych vlastně mohla potom, když už, no. No, že byste se takhle prostudovala a prosevernila. No. No já myslím, že vy to dokážete.
No. Ale to nechám na vás, já to stejně neohlídám, no tak dál. Záliby no. Tady. Kromě záliby. Vášek, který a... Ne, vášky to já dělám jenom tady s panem Bartou, ale záliby můžete říct, aby to mělo takový šarm, ženy víno zpěv. Ženy víno zpěv. Já myslím sex, drogy, rock and roll. To možná u vás v Roudnici, ale... Já se chtěl, aby to bylo trošku jako elegantní. No. Dobře. Co píšete pořád? No, já si tu dělám poznámky právě, aby se to pamatovalo. Pak. Jo, tak dobře, no tak pak bude... si dáme takhle, že to projedeme, no. Členství ve spolku. jako v klubu třeba přátel žehu, nebo? No, to jedině, protože sportovní klub to nevypadáte. A že byste tam řekl? Bohemians. Ale zahrádkář, zahrádku. Nejsem zahrádka. Ne, na zahrádku, jenom soused tam chodí. No a jako to je takovýhle spolek, ne žádný. No třeba, nemusí být spolek, jako staráte se o zahrádku. Můžete říct, byl člověk nespolkový. Nespolkový, dobře. Potíže před koncem života. Jako zdravotní? No. A že tak... bych se řekl, závěrečný průjem, který měl týden. To snad ne, ne. Třeba více kašlal, nebo něco takové. No tak asi, když jsem umřel, tak asi mě bylo blbě předtím. No to já nemůžu vidět, pak mi to nepovíte, že jo? Já vím, ne, přece nemůžete říct, že by byl úplně v pořádku a teď je tady, že jo? A taky jsou takový případy. Jsou takový, ano, no, tak jsou. No. Ale tak já bych se v tom nepatlal, to bych nechal až na poslední chvíli. To uděláte no. Teatrálně tedy. No. Teatrálně? No já nevím, tak jste divadelník taky, herec, že? Si myslíte, že divadelník umírá nějak teatrálně? No já nevím, jak umírá divadelník. Jakože svolá celou ulici, pojďte sem! No minimálně svoláte děti třeba, že jo? No. Eda! Oni nepoznají, že jste vola. No, něco skřehotalo. No a jestli něco chcete vyloženě v projevu zdůraznit? No, co byste mi doporučoval na základě vašich zkušeností? No, tak já nevím, rovnou si tam můžete vyslovit nějakou přímou řeč, třeba se vám to říkal, nebo něco takové. No, no. Že byste za mě řekl, a pan Kraus vám vzkazuje, já se vám to říkal. No, samozřejmě. Přání. Abych řekl dlužníkům, ať vrátí dluhy všechny, ano. Jako ženě nebo ženám. A no, nic bych neříkal, ne, tak... Máte nějaký zhruba koncept? Mám tady koncept, to je teda to poděkování, ale ono to není dlouhý aspoň, je to krátký. Krátký poděkování? Mě deprimuje, že já bych měl krátký poděkování. Ne, budete mít dlouhý, ale no. To musím zpracovat, to by jsme tady čekali dlouho. No já nepotřebuji moc dlouhý, to lidi otravuje, oni spěchají. Taky ale... dvě stránky, jo, tři minuty. Tři minuty, no. Je dost krátký. No, jako. To je krátký. Ale byste... poděkování je kratší, to je tak minuta. No a tohle byl teda ten veškerý dotazník, co jste z něj měl ty obavy? Ano, samozřejmě. No, já jsem nevěděl to pohlaví právě. To nikde na internetu nebylo, já jsem to googlil a David Kraus, to tam bylo, ale Jan Kraus, pohlaví, to tam nikde. Nebylo. Ale je tam taky, na internetu. No, to bylo za mladé, to vypadá to, jinak. Jste takový samorozveselovací. No. Což je dobrý, ještě bych chtěl mít jednu věc, aby ten projev jste měl náležitě jako... decentní. Ivanko ho pak zkontroluje, samozřejmě bude decentní. Ne, to já vím, ale aby se tam netlemil, nebo ne, nedělal. Ne, to rozhodně ne, to... Takový žertíky. To se prodlouží teda o co? To se prodlouží o ten životopisný odstavec, kde bude to všechno od narození. Prosím vás, já kdybych chtěl opravdu pořádně. To je dvoustránkový odstavec třeba. Já to dělám do jednoho odstavce, abych věděl, že to je to životopisný, abych to pak mohl vymazat na ten další pohřeb. Jo. Je vidět, že vy na tom pohřbu jste celkem jako v dobrým rozpoložení, pracovním. No, v pracovním ano, samozřejmě. No, všechno zpět, to musí být, samozřejmě. No, to jsme viděli, ale a kdybych dal 800? No, to by se zase ty pozůstalí nudili, že? Protože jo, to takhle, dlouhý, no. Že bychom je otravovali dlouho a to za 800 už si koupíte DVDčka nějaký a můžete to tam... Jo, pouštět jo. Třeba, uvolněte se, prosím. Jo, tak s váma... Teda uvolněte show na Krause, pane. Jo, jo, to je jedno, to je jedno. A tak s váma uvolnil. Se na to začínám těšit pomalu, no.
A kdybyste náhodou by umřel dřív, chtěl byste to taky takhle ode mě? No od vás samozřejmě. Já jsem chtěl říct, že já mám vzory třeba v moderování těch společenských akcí, mám jako vzor Marka Ebena. Protože a právě ve vás mám ten vzor toho smutečního řečníka, i když jste to nikdy nedělal. No, já jsem vám právě chtěl říct, pokud byste to chtěl ode mě, tak ale zálohu si dejte dneska. Já tady mám jako zálohu lak na rakve, tak jestli... To jste moc hodný. Jste ukradl práci, jo? Ne. No, teďko, než nám přijde nový, tak je budeme mít trošku ukryskaný. Ale tak na pořebáka jste veselý člověk, to je dobře. To musí být. To musí být. Ano. Ona teďko bude sezóna, ne? Právě. Zem se uzavírá, jak se říká, a tak se musí ještě kopat, dokud to jde, no. Dokud to jde, že jo. Já mám jednoho přítele pohřebáka, já to znám. Já ho znám taky, pak Ivana Genova. No. Takže tak v podstatě já jsem jediný, kdo vás bere do televize tady. No právě. Doufám, že se nikdo ty... Nikdo nechtěl, no. Nepohřební služby to není takový zájem, doufám, že se to pak projeví teda až přijde samozřejmě, ten čas. Samozřejmě, máte očko. A no očko, hele. Tak vám to teď pomůže, vám se zvedne kredit teďko. Vás budou chtít. Já mám paušál.